Cake. Kde jsou? Tady je. Tady je schovaná. Já to přišel. Jo. Župa. Ty jsi polechtal, viď? Polechtal jsi rybičku? Malá, no, malá rybička. Malá, malá. Malá. A pohled pejska taky, pohled pejska, Denisku, pohled pejska. Malá, udělej lince malá. Pohled pejska. Malá, no. No. Malá, no. No, malá, no. Malá, no. Malá, no. Malá, no. To je hodný pejsk. Čo? Mikuláš, co to je? Mikuláš. No to se musí pověsit na stromeček, viď? Vy máte stromeček už vánoční, už máte? No jistě. Už tady už se zdobíte, jo? No tak to teda jo. Kde je? Tady je. Je. Tady je rybička. Není. Tu bola. Kam utekla? Tady je. Tady je. Kam se schovala? Velika. Jo, schovaná. A velika. Velika. A tady je. Těch tam je, viď? Nepolej se. Tady pí. Spolkni to. Pítím tu se. Spolkni to. Už to polkni.